Festival dobrého jídla a pití Gastro Food Fest se blíží. Zahrada Čech v Litoměřicích bude dobrému jídlu a pití patřit už tento víkend 19. a 20. října. Pro návštěvníky jsou připraveny dva dny vysoké gastronomie pro opravdové gurmány a milovníky tradičního i netradičního jídla. Gastrofood Fest se bude držet v té podobě loňského festu, kdy budeme mít obsazeny čtyři pavilony a venkovní plochu. V těch delikatech tady bude opravdu mraky od hmyzu přes různé druhy masa až po nějaké ty plody. Já si myslím, že tady si každý návštěvník, včetně milovníků, takového toho hodně ostrého přijdou na své. Na letošním Gastrofood Festu bude vařit třeba Markéta Hrubešová, Patricie Solaříková, Radek Šubrt, Aleš Lehký a vítězka letošního ročníku soutěže Masterchef Kristýna Němčková. Ochutnat budete moci také výborné pivo a vína ze všech koutů světa, palačinky na všechny způsoby, ručně vyráběné čokoládové pralinky a mnoho dalšího. I letos se bude na Gastrofood Festu platit líťáky, tedy speciální měnou právě pro tuto příležitost. Letos na návštěvníky v této souvislosti čeká příjemná změna. Novinkou letošního Gastrofoodfestu jsou elektronické liťáky. To znamená, že návštěvník už si nebude kupovat papírové, ale dostane nabitý čip. Podrobnosti o Festu a kompletní seznam vystavovatelů najdete na www.